Právě teď stojí nejdřív a podívejte se, co bude na videa. Zkusím to dokončit. Vítám od nového videa. Bude to hodně těžké. My si právě teď jdeme zahrát typický objekt generátor. Podívejte se na to. Tady taky nemusím ani skákat, ale jakože aby to bylo rychlejší. Ale nám to budu bát. Tak, tady už musíme skákat. Třeba to bylo off-house, nebo close. Tak, zatím to je úplně v pohodě, jdeme tady, úplně na začátku další strany. Jo, to jede, dobrý, v pohodě, dobrý. Zpamatoval. Tak. Je to asi říct nekonečný hobíčko. Výpek. Oh, tady je na profík. Ok, já jsem profík. Počkej, proč je to tady takové? Že tam to nám asi ubíralo, jasný. Pokud to chápu dobře. Jo, to my jsme, jo, to mě posuneme, musíme skákat. Dobrý, ten dál než nějaký výpek, to je super. Ukáž? Jo, to nám ubírá, to je super. Ježiš, nechápu, když jsme se chtěli zabít, jo. My jsem byl už před koncem, chtěl jsem to zkusit, ale... Musíme dát třeba 50 stejnů. Co je to? Oh, to padá, skákej, Kurt skáká, dobrý. Wow, to nás je pustý. Tam ono. Super. Ale robot možná říct takhle. Koukujeme, tak to je robot možná. Ale, co tady máme nějaký díry a krabice. A je to v pohodě. Ale jsem dál než měl si lidi, a ty jsem to vzal zkušený. Ježiši. Jako jestli tady bude takhle už padat, to bude špatný zvuk. Vám říkáme, že bude špatný zvuk. A bude takhle samou. Oh, tak. Tak tady stačí jenom chodit, nechám to, co jsem dělal. Oh. Jo, to mě baví tu. A je. To bude fakt. Ježiši, to si děláte srandu, to bude. Taký fail jsem musel udělat, jo. Taký fail jsem musel udělat, dobré. Ují, ty vole, no tak teďka, jestli jste to viděli, teď jsem na zdech. Počkej, mi se nebudeme vybrat soundy. Chill. A nebo hide and ready. No, ok, necháme si tu krabíky. Dobrý, já vlastně tady toto. Jsme tu. Dobrý jír. Tak toto ještě má být jír. Zkusíme dát 50 stejů. Není pro profíky, jo. Už to nejlehčí. A tady to je. No jo, jeden. Ty vole. Tak, tady jsme ho spadnul, teď jo. To pořád. Takže drží. Jo. A jdeme. Takhle objevuje za náma. Wow. Doháníme nějaké borky. Pojďme to zvládne. Jo, tady nesmá skákat zase. Hele, strom. To mi jde na kop. Týpek, čus, vidíte, jak mi to jde? A týpek tam někdy spadl, on to líbil! On se nás, ale normálně, on to líbil. To je nějaká borka. Ují, on z našeho vysekla, chudák. Jo, ne, tady ten týpek, on se posunuje.
já budu to. A dáme teď. O, nechce se mi to dělat. Oh, ježiši, já někdy dělám také fejly. Flexí. Kde je parka? Flexí. Ne, je prostě dál. Ují. Jo, to bylo celá zajímavý. Ale easy. Je po 20 stage, tak zkusíme 60 stage. To chápeme. Dobrý. Krabíci nám dohráli. Jo, tady jsem, že? Jo, dobře. Chápu. Super. Hezká kačka. Ty vole, to je docela velký. Kolikrát ještě? Jo, jo, dobrý, já jsem se lekl, že padáme. Jsme už jako, že padli. Ho. Točíme, točíme ho. Tady má hudba. Nějaká kobra. Dobré, kobra 11, ty vole. Teď se na to dívám. A já jsem spadl. Já se nemám nic. Okolo, to jsou trails. High energy. Ok. Tak víte, jsem super, ale že jsem, že nejsem důvák, jsem vypřed, důvání nějakou bolu. Ježiši. Jo, teďka tady je plot. No, zaspadla, jsem to viděl. Nezabijem to. A, nezabijem, okej. Okay. To je. To je takhle, že se můžeme zachytit. To je dobrý. Já to, no to bude taky dobrý, ho. Takhle podívejme, ho. Máme ještě menší bloky. Ježiši. Neříkejte, že padám už tady, to je špatný. Já nejsem ten, kdo drží v bobíčkách. Tak, tak. Ježiši, to jak ta urouha, už musíte to víš a víc. V pohodě. Já se tobě nepochápal. Jo. Kobra furt hraje. A to, jsem ani nemusel dělat obstupy, ale to je jedno. Pro profíky, tak to zvládnu. Zvládnu na první skoku. Tak to je super. Ne, to dám. To bylo jenom taky ze srandy. Ze srandy, dobrá srandia. Dobrý, já se srandu. Už přestanu. Přestanu, už srandu dělat nebudu. Teď to dokončím už. Na další strom. Jo, uj. Ježiši, to. To jste mě ubral. A toto je co? Co to je? To bylo docela zajímavé. Ale máme to. A nebo že mi dali, dáme tu medium ještě. Podívejte se, kolik toho tady je. Na medium. Tak to jsem nečekal. Když mi to takhle úplně pohledu. Dream State, Epsika nějaká. Já jsem umřel, děláš se srandu. To znám, to něco říká. Něco. A máme tady obskoky, super. Kámo, naučím to kolo, prosím. To líbilo. Dobrý, nebudu flexit, nebudu flexit. A udělám to normálně. Kam se to bylo to? No, dobrý, já už vím, dobrý, já jsem se... Nechá úplně, že jsem se zase na té easy, na také easy stage. Já, dobrý.
ale zapadl do té malinké škvírky. Ježiši. To hlavně nespadl, dobrý. Oni se nám nedoplňují, jo to je takhle. Oni se nám nedoplňují, ježiši. Oni se nám nedoplňují životy. Já jsem myslel, že když to, když jakože přijde stage, že se nám doplňují. Taky zajímavé to. Jo, já už jsem asi vylezl super. Ale už jsem musel mohli tady na ty boky. Kam to jdeme, co to je. Zajímavé. A to bude co? Oh, jo, takhle, to se smršťuje. Jo, to mizí. To jak vysavač. Jak kdyby to co vysavač, to je dobrý. Bude na ten. Jo, furt to stejná, až jsem myslel, že to... Bude na něco jiného. Ano, obskoky mě moc nechvalí, jsem si říkal. A jinak všechno je v pohodě. Proč mě to potom? Proč mě to Proč to postavičku otočí? Směrem prostě, aby šel na spánku. Mě jako dělí si Tak teď jsem to vzal moje hore, no. Ale spíne, to je jiná. Ajajaj. Tady musíme úplně přesně. Ajajaj. Dobrý, já mám teďka, vidíte ty moje životy. To úplně odpůj. A tady už to máme červené. Odskoky. Spinner. Dobrý, v pohodě, skáču. Čekám, dobrý. Ještě čekám radši, něco riskovat. Jo, ale životy se mi doplňují. Takže v pohodě. A dáme 100 stage, já si věřím. Že dáme 100 stage. Hop. Tak dobře. Super. Oho. Neon. Hrálo, ne? Fall. Jo, kam? Viděl jsi to? Mě to normálně... Já jsem se štrejchl o hlavu. Kam, co to bylo? Teďka bylo docela zajímavé. A tady už máme obskoky. Zapnu shift lock, protože by to bylo asi lepší, co? No, s tím shift lockem to bude určitě... lepší! Kámo, to jsem nečekal. To jsem nečekal, ten spinner. Neon je docela Neon je docela potichu. To je ten spinner, dobrý, jdu. Já jsem chtěl jít na stranu, abych si počkal. Můžete mi vysvětlit, protože jsem držel to Včko. Hraje ten Neon, já to pošlu dál. Nechám tady nějakém duchu. Budu skákat vlastně i takhle. Takže budu hop, no. Jdu rychle, kam mám jít? Na toto. Dobrý. Jsem v chillu. Wow, jsme v hard. Co to je? Normálně nějaká slička tady úplně. Wow. Pomalu s těma blokama zase, jakože v pohodě. A potom mám jak udělat. Já to chápu. Tam běž. O, jo, dobrý. Chvilku jsem toho nepochápal, ale na první pokus si myslím, že docela dobré. Kam tam spadl nějaký Youngbolt nebo Youngbolt vůbec? Tady máme už ty pravé obskoky. Ne, to je to nějaký Pikachu. To je nějaká borka v pyžamu. To je kakna. Já jsem myslel, že to je Pikachu. Skočím? Jo, dobrý. Jo, zase se to zmenšuje, pohoda. Ježiši, to mizí. Ne, to padá. Wow. To se mi líbí. Protože toto, ne? Jakože hudba je taky dobrá, ale... To je kam to jak nějaký vaječný, nebo a to. Dělají srandu, ne? Ano, tady. Ajajaj, no tak tady se trefíme, protože tady už to zabíjá. Co
Jupiter, Saturn, Jupiter, Saturn, ano, Saturn má prsta. Wow, hlavy trničky. Zdá se, že se zdržíme díl. A vypadá to dobře. No, vypadá to špatně. Vypadá to dobře. Hoďte je vysoký. Pro děti. No tak to tam už bude muset dělat to disko. Tak to je tvoje. Ježiši, tady mám zase něco takového, nějaké. Co to sakra je? No, já bych to v pohodě. Tady máme bedny. Tady zase nejsou ty díry. Je to také jednodušší. A tady máme obskoky. Jo, skoro jsem to přeskočil. Počkej, to bych radši šest blokem. Jo, takhle, já se tam budu chtěl ještě otačit, počkej, to je to nějak tak. Půjdu. A teď to nějak super, dobrý. Jo, pohodě. Jo, levitující kladiny, úplně na pohodu, že jo, proč ne? Oh, a tady máme další zkratku, ukáž. Myslíte, že to skočím? Hop! Myslíte, že to skočím? Věříte mi? Oh. Kámo, to je tlusté ta stěna. Ještě je to tam vystrčené. Dám to už si pokus. Play. Tokio máš. Tokio drží. Kámo, jako jde to poznat, že to je Tokio? Ne, kámo, to nezvládnu. Musíme to vzít pokrát. Ano, to když třeba nějaká stěna bude v tom insane. To je obtížno. Pak budu dělat. Ten není třeba frýský. Ne. Jo, hardský jsi k tomu. Jo, já jsem zlechl. Bylo zajímavý. Budeme se ještě skákat, dobře. Dobře, jo. Počkej, to si. Takhle na to. Jo, okej. Ten hrubě se to dobře dělá. Ježiš, já se to mám spadu. Tak. To tak bylo asi. Pojď, takže přijďte na to. Přímo na to. Jo, difficult. Tak jo, a kolik stojí ta disky? No, jo, to je hardky. Jo, ale jo, super. Víte co, zkusím ještě tu let stage a pak už to opravdu ukončíme. Co to je, doufám, že to chápu dobře. To bude lepší. A tak ne, tady jo. Tak tady už ne, tady už radši. Teď to mám skočit. Jo, to mám obskočit, tak já jsem úplně. To je, no to je jedno. No jasný, já si říkám, na to musím obskočit. Super, máme tady. Hardky. Ok, to je asi půjde hardky. Doufám, že se vám to video líbilo, podívejte se. Udělali jsme taký velký kus, není možné ani ten zvlášť takhle do 20 minut. Ne, asi další patře dobře. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ráno vidíte like, bylo další video. Mějte se pěkně, mám tu 99 kusy. Udal ještě. Jo, tady mi to píše, on zase mají dokončil tam tu kusy. Jsem tu ještě? Tady, jo, jsem tady. Já už ti čistě nejsou. Ok, mějte se teda pěkně. A tady nejsou emoty, ok, nevadí, tak se uvidíme a jo a u dalšího videa, které uvidíme, čus, ahoj.